Pojď, Pavel! Jedna. Dobrý, učí pět. Tak to byla pět, Pavel, chtěla se tady nahrý. Pojď, Pavel, učíkej, učíkej! Pojď, Pavel. Dobrá, pojď. Dobré, a pojď. Pojď, dobrá. Pojď. Pojď, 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 pojď. Dobré, pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Pájo, wow. Tak pojď, učkej, pojď, pojď, pojď. Pojď, Pájo. Pojď, pojď, pojď bokem, Filip. Ještě, dobré. A pojď, pojď, pojď. Pavel je 3 minuty 51, 92.